Tak za chviličku vyrážíme do Frýdku Místku, do nemocnice, kde je akce pro děti zaměstnanců této organizace. Je tam mikulášská nadílka a součástí toho je každoročně tak naše betlémská stáj. Jedeme tam už po několikáté, opět bereme Kaju, kozu Amalku a 2 ovečky. Budeme venku. Akce začíná ve 3 hodiny a měli bychom tam být do 6 hodin. Tak, teď jsou nějaké 2 hodinky a my naložíme Kaju a pojedeme. No, ještě se nám před chvilkou porvali psy, tak netuším, jestli Lotříček, který už je teď taky naložený, nemá nějaké zranění, protože naši pejsci, když nakládáme zvířátka, tak je ochraňují oba dva, no. Jsi pěkně pohryzaný, že? No, takže Lotr dostal od Arona pěknou nadílku. Naštěstí mají hrubé řemeny, tak ten krk je chráněný, ale není to nic příjemného. Musíme si na to dávat pozor, že? Čumačku, ty si taky čumaček náš, no. Tak. Tak my už jdeme nakladat. Tak, vrčíme do Frýdku Místku s betlémskými zvířátky na akci pro zaměstnance a děti nemocnice zdejší. Počasí nám přeje, nemrzne ani nesněží, cesty jsou dobré. Co je problémem je, že jedeme v čase, kdy lidé se vrací ze zaměstnání domů a děti ze škol, takže jsou cesty plné aut, musíme dávat pozor, ale jinak je všechno tak standardní a věřím, že do Frýdku Místku dorazíme včas a v pořádku. Pokusím se ještě něco natočit na akci samotné a potom to nějak dáme dohromady a abyste měli takový ucelený report. Tak jsme ve Frýdku Místku. Za chvilinku budeme na místě dnešní akce. Blížíme se k nemocnici. Touto cestou jezdíme i na programy do hospice ve Frýdku Místku. Akorát musíme dávat pozor, kam odbočit. Takže tady Radečku už doleva. Tady, jo? Tady. Tak. Doprava se jede do hospice a doleva se jede do nemocnice. Že my dneska jedeme do nemocnice. Vidíte? Doleva, po hlavní. Dneska jedeme do nemocnice a vidíte, že aut plno všude. Tak doufám, že zvládneme přípravy na akci a že všechno bude v pořádku. Tady Radečku za tou zastávkou doprava. Tady za tou zastávkou doprava. Tak jsme to našli, jsme radí. Bo s vozíkem se těžko točí. Tak já se teď rozloučím a my jdeme chystat a já se ještě ozvu. Radečku k tomu. Já to nikdo nezavazím.
už je v ohradce, ovečky jsou v ohradce, teď vezmu kozu. Tak, pojď, Amalko. Pojď. Pojď. No, pojď. Běží uvezovat, nemůžu to stihnout. Co nedáváš koza? Uvažuji. Dobré, ještě to trošku pojistit, Radičku. Tady jsme lístek na občerstvení. Tady taková pěkná dekorace zimní. Krásné. Takže to je tady pro dětičky, zaměstnanců nemocnice, každoroční akce. No a máme tam vzadu zvířátka, takže já už běžím na stanoviště. Akce za chviličku začíná. Ohradka v obležení. Já jsem si dala svařaček. Pomaličku se rozžínají světýlka. Čerti tu běhají, andělé. Nadělují dětem. A zvířatka v pohodě. V obležení hlavně malých dětí. Tak já si dopiju svařák. Nebo punč, ani nevím, co to je. No a ještě hodinku a půl a pojedeme domů. Tak na ty Vánoce, které se pomalu blíží. Tak jsme to zvládli. No ale Simplicity, mně se zdá, že nám ten Ježíšek nějak povyrostl za ten. No, popapal. Jak popapal? Kočár pro Ježíška. Že ty si mu dal zase čokoládu. A dokonce i 2. Ty jeden lumpek. Víš, že to nemůžeme. Tak ho někdo tady zaparkujeme. Nevidím Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera del muchacho se la dio con 2 amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino.
la jura de bandera del muchacho. La tostura pa' alegría, Magdalena, que tu cuerpo pa' amar la alegría y cosas buenas. La tostura pa' alegría, Magdalena. No tak to není Ježíšek. No, tady tancujeme, ale nespí, no. A když nespí, tak nemůže plnit přání, to ví přece každý. No tak co tady? No, máte nápad, jak ho uspat? Přemýšlím. Ukolébavku. Uvažuju. Tak stromeček je rozsvěcen, akce v areálu nemocnice v Lidku Místku končí. My už máme zbaleno, ještě naložíme Káju, ten nejde tady vidět, ale stojí tady uvázaný, že Kajku, šikovný si byl. Stojí tady uvázaný, nevidíte ho asi, Kajo? No, on je černý jako noc, takže ho nevidíte. No a prostě náš oslíček úžasný, čeká, až ho naložíme. A ani moc nevidíte mě. Naložíme oslíčka a frčíme domů. Ovičky, naložíme, ohradka, všechno. Lotříček v autě čeká. Už jenom Kajka naložit a frčíme. Tak a frčíme domů. Doma budeme kolem 19. hodiny. Zprava dobré.